Tu, to byl fintu. Já vidím to, okej. No, přišel jsem o všechny dry věci. Mám to natočený. Rilly zabil i mě, má bar na týden, kámo. Jo, a to. Let's go. He! Berte věci. Berte moje věci, okay. Prosím vás, došel jsem vás. Tak vám jde, počkat, ještě, já tam radám o Anban a ještě něco v rychlosti udělám. Uměl jsem. No kill. něčí věci jsem vzal, ale... No to bylo vymalováno. A nevím čí. Všichni, berte ty věci nedůležitější. A přežili ty moje drady věci nebo? A moje full protection 4. Já nějaký věci jsem vybral, nevím, ale asi nevím. Ej, ale co to je, jako prostě hitovali? Já mám jak hitovali, ten tam teďka všichni zabili, ale. Aha, a zabil a máš důkaz? Jo. No máme, my totiž streamujeme a natáčíme. Ale vy jste začali hitovat, první. A co, no, ale hitování je zakázaný? Hitovalo, ale jo. Hitovalo. Zákaz zabíjení, to je ten proces. Měl se nechat vyprokovat. Já ho třeba nehitl ani jednou a mám to natočený, všechno to mám natočený. No, Rele to streamovat.